všem pěkný dobrý večer a vítám všechny hosty na našem 27. provovaném plese v Násadlovicích. Bude přetančena moravská beseda, přijala k nám Hasa ze Žiletic a z Hodonína a místní budou jedno kolečko svobodní a jedno kolečko ženáči. Jinak tento ples už je tradiční, snažíme se zachovávat ty tradice, aby v té obci nezanikly a proto učíme i menší děti v národopisném kroužku Násadlováček, aby se naučili tady ty tradiční tance, aby věděli, co je to hanácko-slovácký kroj, aby věděli, co je to slovenský kroj, aby trošku v tom se orientovali, aby se taky něco naučili a proto bude letos v červnu u nás uspořádané budou dětské hody.